Dobré ráno, zdravím z našeho malého ostrůvku na Fidži. Už jsem se tady trochu udomácnil, jsem si na sebe vzal i místní klobouk z palmových listů. A už 5 dní jsme tady úplně sami, máme vlastní nekonečně dlouhou pláž. A moc si to tady užíváme, je to naprosto neuvěřitelné. Tady relaxujeme, koupeme se a tak dále. Takže my v tom jdeme pokračovat a je to tady naprosto neuvěřitelné. Právě se tady prudce na Fidži změnilo počasí. Sice svítí trochu slunce, ale zároveň prší. Déšť jsme zažili naposledy někdy v Shark Bay. Je to takový velice nezvyk. A asi už pomalu půjdu zpátky do našeho přístřeší, protože aby mi nezmokla kamera. No, je to opravdu velký nezvyk, ten déšť. Takže nevím, co se tady děje. A snad se do počasí brzo vylepší. Tak, všechno má svůj konec. A my nyní po týdnu tady úplně sami na nekonečně dlouhé pláži na tomto opuštěném ostrůvku uprostřed Tichého oceánu. Už jdeme asi za hodinu vyrazit lodí zpět na hlavní ostrov Fidži do hlavního města Nadi. Bylo to tady naprosto neuvěřitelné, moc jsme si to tady užili. Viděli jsme neuvěřitelné rajnoky, žraloky. Byli jsme tady i na nějakém kopci a tak dále, bylo to tady naprosto super.
Byla to velice zvláštní zkušenost. Ale vše má svůj konec a my tedy za necelou hodinu vyrážíme zpět do Nády. Tak, právě odjíždíme a všichni naši hostitelé se sešli, aby nám zahráli závěrečnou píseň. Lehce vyčerpávající 3,5hodinové plavbě jsme dorazili zpět do malého přístavu tady v městečku Nádi. Moře bylo tentokrát na rozdíl od cesty tam velice divoké. Se celá loď velmi houpala a někteří cestující to nevydrželi a museli si vzít dokonce pytlíky na zvracení. My jsme to naštěstí přežili v pořádku. A teď už se asi jdeme přesunout do našeho hotelu, kde strávíme příští dvě noci a pozítří vyletíme zpět do Austrálie. Takže já se s vámi zatím loučím a uvidíme se nejspíš na letišti. Dobrou noc.